Dobrý den, vážení obchodní přátelé. Mé jméno je Roman Konečný a mám ve společnosti Azbis na starosti divizi návrhu a dodávek IT řešení. Rád bych vám v krátkosti představil naši spolupráci se společností Infontrend. Azbis je dlouholetým distributorem IT komponent a řešení s více než 30 letou působností na českém trhu a je také autorizovaným distributorem společnosti Infontrend. Tato společnost je významným dodavatelem diskových polí a datových úložišť. Velmi zajímavým příkladem spolupráce je dodávka diskových polí pro Městskou knihovnu v Praze, kde se potkává navrhované řešení s technickými parametry koncového zákazníka a optimalizace cenové nabídky. Více informací k tomuto projektu můžete najít na www.azbis.cz/infontrend. Pevně věřím, že tento projekt může být pro vás zajímavou inspirací při hledání podobných řešení s vašimi obchodními partnery. Děkujeme za váš čas a těšíme se na případnou spolupráci.